Že jsem se proslavila, to už byla ta první složitá otázka, proslavila jsem se mým úchylným pobíháním po hřišti a focením našich hráčů, které to určitě neutěžuje. Tím jsem se proslavila jsem se, jak už jste řekla, založením stránek, to je asi výčet všech mých schopností. A ta druhá otázka byla? To nevadí, když si nepamatujete, já mám položit další. Diváky by určitě zajímalo, jak jste přišla na to založení webových stránek? To bylo pomatení smyslů asi, to bylo prostě tak čistě náhodou, že jsem se chtěla dostat blíž k našim hráčům a našim fanouškům, což úplně nesplnilo můj nějaký záměr, ale byl to můj nápad asi, který vznikl před 3 lety a tak to vzniklo. Musím říct, že na těchto stránkách spolupracuji s mojí maminkou, takže i zde patří do lidí. Výborně, zdravíme paní Novákovou. A nás by určitě zajímalo, jak jsi zmínila, byl to váš vlastní nápad, aby jste se zbližila s hráči. Máte na mysli určité hráče, nebo je to všeobecné? Je to všeobecně na celý náš tým FKČ Vykání, ale pochopitelně, že by se našli jedinci, se kterými by to zblížení jako bylo nutno podotknout, že by chtělo být bližší to setkání s nimi, ale tak jako nedrží se, tak třeba časem se to dá. Když jsme u čísel, určitě by diváky zajímalo, jaký máte vztah s hráčem číslo 10, Pavlem Benešem. Jelikož je to jeden z nejdůležitějších hráčů sezóny, tak by nás zajímalo, jak ho hodnotíte, jeho výkony a celkově jeho osobnost. Jako hráče Pavel Beneš hodnotím velice kladně, ano. Velice se ho jako hráče váží, odvádí poměrně velmi dobrou práci, výborně Pavle. Ale co se týče mých nějakých osobních poznatků k jeho osobnosti, jak bych to jen řekla slušně, jako osobnost se mi asi úplně neví. A můžeme vědět, no? Můžete vědět, proč jeho pohledy vraha, které na mě neustále vrhám, nejsou zrovna sympatické. Pavle, promiň, snad to nějak zvládneš tuto informaci. Dobře, když jsme se dozvěděli o pohledech vraha, určitě vás také zajímalo, jak takový pohled vypadá. Mohla byste názorně ukázat, jak Pavel Beneš na vás zírá? Tento pohled mám ukázat nemůžu vzhledem k tomu, že já jsem mírumilovný, laskavý člověk, to nejde, já neumím tento pohled, ale můžu vám poskytnout fotografii, kterou jsem poskytla asi tak rok a půl zpátky, kdy se Pavel tváří skutečně jako vrah. Není problém, poskytnout mám schované. Další otázka, vrátíme se k obecným otázkám. Čímž je třeba, jak jste se dozvěděla o FKČ Vykání? To se v naší rodině dědí z generace na generaci. Hrával za FKČ Vykání už můj dědeček, kterému chodila fandit moje maminka, tetička. No a to potom šlo Krásné. Ještě mi povězte, navštěvujete veškeré zápasy, které se hrají u vás, nebo navštěvujete i takzvané lidově zápasy venku? O mě je všeobecně známo, že navštěvuji zápasy, které se konají u nás doma na domácím hřišti. Bohužel nikdo neprojevil zájem o to vzít mě do svého auta a odvést mě na místo venkovních zápasů, ale nevadí, já si počkám na tu chvíli, kdy prostě někdo přijde a řekne Lindo, pojď s náma, pohodě, tě pokecáme. Bohužel tato situace ještě nenastala, no, takže ani jednou, jako ano, mám řidičák, někdo by mohl říct, odjeď si tam sama, ale vzhledem k tomu, k mým obavám z křižovatek a semaforů a kruhových objezů, radši ne. Myslím si, že kdybyste požádala třeba hráče, nebudeme zmiňovat ty čísla, že ano, že by vás určitě rádi dovezli. Což mi připomíná, jak byste se hodnotila jako fanoušek stupnici od 1 do 10 a jak projevujete svůj zájem o tyto hráče. Zájem o tyto hráče. Tak fanoušek jsem tichý, já jsem tichý fanoušek, já se nehádám. Jenom jednou se mi stalo, že jsem někoho
poslala na nehezká místa, fanoušek byl ožraný, urážel naše hráče, takže to jsem jako nedostatečně svíčko, jinak já jsem tichý fanoušek, já si neraduje, nic důvodu, ale tak jako spokojenost, dobrý. No a ta druhá otázka byla, jak projevuje zájem o naše hráče? Si myslím, že dostatečně. Dobře, když už jste to takhle krásně nakousla, tak já bych se vás teda ráda zeptala, nebo diváci by se vás rádi zeptali, když projevujete zájem dostatečně, je to vidět hlavně ve vašich videích. Ano, viděla to jsem ráda, že jsem to ještě jednou zmínila, procítění to je hlavní součást, že ano. A právě proto by nás zajímalo, jak vás napadají témata v tomto videu. Jak zajímalo by nás, čím se inspirujete při vytváření videí a jaké podklady, myslím tedy hudbu, používáte a jestli je to záměrné či nikoliv. Takže témata k mým videím vybírám buď já sama. Tyto videa bývají zejména trapná, ale ty, která bývají zábavná, která mají velkou sledovanost, většinou jich téma vymýšlí moje máma, takže děkuji. Ale jako, no jo, vymýšlím máma, ale zpracovávám to já, protože Movie Maker tak složitý program, to umím ovládat jenom já, zkrátka. A hudbu vybírám podle toho, co mě se líbí. Podle toho, co to vám se líbí. Na některých videích máme od určitých zdrojů, že jsou často osobní, s vaší osobou, že se dost lidí spojují. A nás by zajímalo, jak byste rádi zvýšila sledovanost těchto videí, abyste více prezentovala hráče Kačichyvika. Nedokážete odpovědět, nevadí. Přejdeme k další otázce a to je právě pozice zapasovatelky zde ve Videorákové. A diváky by určitě zajímalo, jak jste zmínila, s touto pozicí jste nebyla spokojená, ale v obložení tolika mužů u zapasování je možné, že si pamatujete některá určitá data? Data pamatuju si na hajdělo Jana Špůlka, který přišel pouze v Kratě se chci zeptat, s jakým číslem na dresu hraje a nervozita byla natolik veliká, že jsem zapomněla, s jakým číslem hraje, takže to mám takový kulturní zážitek, ano, to bylo vidět do půl těla Jana Špůlka. Takže muži do půl těla se vám určitě líbí, to jsme rádi. Je úplně všechno v pořádku, ano, muži do půl těla se mi líbí, vzpomínám na nahého Adama Kosmáka, na nahého Pavla Stejskala při převlékání. Super, teda převlékání to nebylo, než bych vlezla do šatny, ale při zranění na hřišti. Výborně, když už mluvíte o panu Stejskalovi, účastnila se analýzy, kterou jste prováděla spolu se svou spolužačkou ve škole. A to jsem měla hodnotit skupinová práce, skupinová aktivita a celkově také analýza vašeho klubu. A myslím, že nejen jeho, ale i naše diváky a samozřejmě i mě a vás by určitě zajímalo, jak tato analýza dopadla. Takže jestli by se k tomu mohla něco říci. Tato analýza dopadla tak, že z předmětu psychologie a pedagogika jsem po tomto dotazníku dostala 1. I přesto, že z dotazovaných, dejme tomu 10 hráčů, reagovala slabá půlka, ale taky s tím jsme si nějak poradili. A tímto bychom samozřejmě obě chtěli poděkovat všem, kdo se zúčastnil a samozřejmě Pavel Stejskal, který odmítl spolupracovat s námi. Tomu také děkujeme. Výborně, dojdeme k dalším otázkám a to je oblékání. Nás by zajímalo, jak hodnotíte dresy hráčů a dále by nás také zajímalo, jak vy sama se připravujete na zápasy a dle čeho určujete barvy, které si na zápas vezmete. Příprava mé osoby na sobotní zápas bývá velice dlouhá. To víte, nahodit na tohle obličeji, to dá práci, že? Abych jako poněkud nevyplašila nikoho, takže to dá hodně práce, no, to tak potřebuji aspoň 2 hodinky, abych se nějak specifikovala, že mě to trvá hodně dlouho. A otázka na dresy, máme krásné dresy, no. Máte krásné dresy, že prezentujete váš klub samozřejmě. A čím se dostáváme k otázce na albu na klub Čechy je Vikár, kterou jste složila. A zajímalo by nás, jak jste na tento
přišla. A jestli byste nám mohla zarecitovat část této ódy. Adam, kamarády v týmu má. Vždycky se jich hrdě zastává. Dál už si nepamatuju. Dál si nepamatujete. Proč jste si zrovna vybrala Adama Kosmáka, kterého jste zmínila v ukázce? Protože máte nějaký osobní vztah? Tak krom toho, že Adam Kosmák je velice pěkný chlap, že? Tak to nemá vůbec žádný osobní podklad, je to prostě jen protože Adam začíná na A a byl první v abecně, tudíž na mě vznikly první rým a proto si ho i jako jediný pamatuju. Výborně, na tuto ódu byly velmi pozitivní ohlasy. A nás by určitě zajímalo, když už jste se zmínila o Adamovi, v vašich videích je málo záběrů na tohoto hráče. Ano, sám si stěžkoval. Zajímalo, proč. Jelikož je to dost důležitý hráč, je to brankář samozřejmě. A odvádí tu nejlepší práci, tak by nás určitě zajímalo, proč většina záběrů jde právě na hráče šedivého. Protože hráč šedivý je natolik dobrý, že se vyskytuje po celém hřišti, kamkoliv zaměří má kamera, tak tam hráč šedivý stojí, umí hrát jak na pozici obránce, záložníka, útočníka. Výborně, takže tam nemáme žádné osobní vztahy. Ale tak já netvrdím, hráč šedivý je sympatický chlapec. Dobrá, tak představíme spolku z party 17. komnatě. Já jenom, jestli jste si všimli. Zde s Lindou Horákovou, která nám již dnes donesla krásné trička, které dostala od týmu FK Čechy Vika. Toto jsem si vyrobila sama, ale nevadí. Dokonce vyrobila sama. Je moc krásné. Ukažte nám ho víc ze zadu. 16, tak se 16 v dobách, kdy jsem si toto trošku zažila hrát Harris. Což vůbec nemá nic osobního. Hodně, když už jste našla Lindě Horákové za její úžasnou prezentaci klubu FK Čechy Vika. A budeme se s ní těšit do dalšího dílu, ale již z 18. komnaty, kde budeme řešit závažnější problémy tohoto klubu. Je, počkat, ono se to ořízlo takhle, když se to natáčí. Jo, níž to dejte, no. Dobrý. Ne. Krásný večer. Nech toho, ještě můžu já? Ne, počkej, jak to stojí. Tiše, jo? Můžu? Já se musím na trošku. Já si krknu možná.